Bože, můj hit je tady. Co mám dělat? Karen, já nechápu, co na něm vidíš. Je to herec bez práce, bydlí v nájemním domě a jezdí obyčejným BMW. Víš, Tori, měla bys nechat Hita na pokoji. Před 3 rokama mu umřela teta. Potřebuje přijít na jiný myšlenky a právě prochází těžkým obdobím. Chápeš? Není ti nic? Je tam všechno v pořádku? V pohodě. Kurva. Tiff, my na tebe počkáme venku, ano? Dobře. Jste hodný.